Nazdar bazár, já jsem Luca a mám pro vás další haul. Tak dneska je to taková trošku bláznivina, protože mám pár kousků, o kterých asi si budete říkat, že nejsem normální. Tady to je. První věc, kterou bych vám chtěla ukázat, jsou kapesníky. Jako vy se budete asi smát jako blázen, ukazuje kapesníky, jo. Ale já mám problém s tím, že Honza absolutně odmítá papírový kapesník. A tak jak natáčím teď ty videa, tak mám spoustu kamarádů, který mi do toho občas něco chtějí poradit, nebo že něco jsem koupila a oni znají něco lepšího, což je úplně super, to jsem strašně ráda. A právě mi kamarádka Šárka, ahoj, zdravím tě, tak ta mi poradila tyhle kapesníky, jsou z DMK, stály 109, myslím. Je jich tam hrozně moc. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. A jsou 4 vrství. Já nevím, jestli jako to znáte, ale já jsem je dala na otestování Honzovi, protože mě hrozně rozčiluje, že nechce papírový kapesníky a chtěla jsem, aby zrušil látkový kapesníky, protože mi to přijde naprostý humus. Ale za těch 11 let, co jsme spolu, tak jsem s tím zatím nebyla schopna nic udělat. A vypadá to, že s tím možná něco díky téhle věci udělám. Takže jsem mu je dala na vyzkoušení a samozřejmě ani on je neprosmrkne. No ale vidíte, že jsem mu dala celý balíček. Oni mají krásné barvy. Takový jsou, no chápu, že pro chlapy to jako není úplně hezký, no. Jako to bych jim asi doporučila udělat chlapský balení. A ne jako dámský růžový, no ale to je jedno. To jsou prostě kapesníky, takže držte palce. Doufám, že teda nebudou takhle ještě rok zavřený. Když už jsem začala tím DMkem, tak další věc jsem koupila, je rtěnka a je to 34 Rimmel Kate a je to takováhle krásná růžová. Já jsem jako zjistila, že když chci jako nenápadný líčení, tak vlastně se mi možná víc líbí takový ty klasický růžový rtěnky. Takže jsem si koupila, já jsem okolo ní teda chodila dlouho a chtěla jsem nějakou růžovou a původně jsem si koupila tuhle 130. Je to od L'Oréalu. A já teda nemám ráda ty třpytka, takže je to další matovka. A ta se mi teda strašně líbí barvou. Hrozně se mi líbí, já jsem to v tom obchodě vůbec netušila. Já jsem si k ní asi jako nečuchla a mě strašně smrdí. Takovej ten smrad, takových těch starých voňavek, mě to jako připomíná taková ta, jako když už je žluklá. Jako já vím, že to asi není prošlý, ale připadá mi, že prostě smrdí. Ale tahle ta se mi teda líbí mnohem víc a je to teda opravdu krásná růžová. Já vám to můžu vlastně takhle ukázat. Tohle je ta, tahle růžovka. A tady je ta 34. 34. No. Nevadí. Tady máte srovnání. Dál. Já mám neustálý problém s tím, že mám hrozný kruhy pod očima. A já je mám takový jako tmavý, jako šedo, černo, červený, mám tam i žilky modrý, prostě hrozný barvy. V DMku jsem si koupila tenhle ten mi sporty, on stojí asi, já teďko zase nevím cenu. Koupila jsem si samozřejmě zase jedničku, že se mi zdál v tom obchodě hodně světlej, jo. Ale já musím říct, že když jsem to pak doma zkusila, tak vidíte, že mám docela jako dost barvu, jo. A to je jednička, no nic, no. Ale pak jsem teda byla ještě v DMku se podívat ještě jednou a objevila jsem tam od Astoru Perfect Stay Concealer 01 Ivory a z toho jsem teda nadšená. Já jako
Ono asi trošku jako vidíte, že mám, ale oproti tomu, co já mám jako normálně. A tohle vám tady na čárnu vedle toho. Za prvý, to má úplně skvělý aplikátor, že je to jak od takových dřív, jak se dělaly takhle ty lesky. Že to naťupám takhle a pak to krásně rozmažu. A podívejte tu barvičku, no to je teda sakra rozdíl, že jo. Takže ten je úplně skvělý a ten mi vyhovuje. A musím říct, že teda je podle mě jako fakt dobře se tam nanáší a podle mě i docela vydrží. A s tím jsem teda hodně spokojená a teda stál mi kolem stovky. A pokud máte, sáste, Kristýnka mi do toho tady bude kicat, tak jí to odpuste. A pokud máte problém podobný jako já, nebo chcete nějaký dobrý korektor, tak teda tenhle ten doporučuji. Tak další, co mám, je Long Lasting Lip Color. A je to zase 16 hodinovka. Už jsem ukazovala jednou jedničku, jsem si kupovala a teď jsem si musela koupit Teď jsem si musela koupit osmičku. Růžovka, podle mě. Ono, když se to nanese na arty, tak to potom, když to nanesete v tenkém filmu, tak to takhle hodně tmavý není. A hrozně se mi, no, i když ono to teda na videu vypadá úplně jinak, než samozřejmě ve skutečnosti. Ona vypadá docela dost taková, jako co bych to popsala, jako maliny s ostružinama. Asi, dala bych si. A je to zase ta dvousložková, jakoby rtěnka. Nanesete to, necháte to zaschnout, já tak aspoň 5 minut, až to přestane lepit a pak můžete aplikovat tu lésku, ono je to spíš takový jako jelení lůj, mi to připomíná. A píšou tady, že to vydrží 16 hodin, no mě to samozřejmě nevydrží, ale vydrží mi to fakt hodně dlouho a neznám zatím nic, zatím, co by vydrželo takhle dlouho. Ještě jsem zjistila, že jsou od Rimmelu, ale teď jsou podle mě k nesehnání. Byla jsem ve dvou DMkách a nesehnala jsem je. A ty mají trošku jiný barvy, ale já musím říct, že to jsem teda viděla, co jsem scháněla, tak se mi zdá, že tady ty barvy budou od toho Dermacolu lepší. A protože mám ráda ten lip color teďkon, tak jsem se rozhodla, že zkusím ještě jinou značku. A to zjistila jsem, že to prodává i Max Factor. Lipfinity Lip Color 24 Hours. Já jsem si koupila... Oni teda skoro nejsou, jo. Měli tam naštěstí měli můj odstín, co se mi tam líbil. A to je takováhle světlounká růžová. Je to 22 odstín. A tady mají teda takhle dvě ty krabičce. Takže můžete nosit jenom jednu. Musím říct, že jsem dost ráda, že to teda mají ve dvou, tady, že to mají takhle zvlášť, protože tady mi to, takhle to vypadá a mě to teda hrozně smrdí. Já jsem si to zkoušela namíst a já to prostě nesnesu. Mně to připomíná sádlo. Já myslím asi hrozná s těma smrdama, ale já to prostě na té puse potom nesnesu, když to smrdí, jo. Já třeba, mě vůbec nevadí kokosový olej, ten já mám ráda a koupím si ho radši a budu si ho, nebo olivový olej si budu patlat radši, než takovýhle prostě věci, drahý a ještě smradlavý, jo. Nevím, prostě za mě tohle ne, ale tohle se mně líbí moc, zase se mně líbí, že to je zvlášť, takže jako si tohle to dám pryč a tohle to můžu krásně nosit a dám si k tomu, když budu chtít přesto něco, tak si prostě dám nějaký svůj jelení lůj obyčejný nebo něco. A tohle to je teda... Takhle vám ukážu tu barvičku. Takováhle růžovka zase. A mně se teda na tomhle hrozně líbí, že si to nanesete a ono vám to vydrží dvě, mně teda to vydrží, mělo by to vydržet 24 hodin, mně to rozhodně 24 hodin nevydrží, ale vydrží mi to opravdu třeba dopoledne na té puse a to mě baví. Jinak tahle ta Max Faktorka je drahá, já jsem si myslela, že když to je 24 hodin, že to bude ještě lepší. Takže jsem se rozhodla investovat, navíc jsem měla slevu v DMku, ale jinak standardně se dá koupit za 300. Jo, což mi teda přijde za prvý strašně moc a za prostě tohleto a za druhý jako bych si to za ty 300 asi nekoupila teda, no.
ale mají mnohem hezčí, mají zase úplně jiný barvy, než jsou ty dermakoly nebo rimely. A musím říct, že pokud vám teda by tohle nesmrdělo, tak asi to bude jako dobrý. A tohle to teda, pokud nechcete to mít v jednom a chcete to nosit zvlášť, tak je to něco pro vás. Jsme u nákupů v Lindexu. Měla jsem možnost dojít do obchodu a neměla jsem úplně moc času, tak jsem se šla podívat do Lindexu, protože jsem scháněla nějaké věci pro děti. A tam já ráda nakupuju, když mají slevy, tak u pokladen tam koupíte punčucháče třeba za stovku. A neodolala jsem. Musela jsem nám se Zuzankou koupit kšiltovky. Bohužel, hrozně se mi líbí, že tam jsou ty lístečky, takový, nevím, jak to nazvat. Já jako nejsem úplně sportovní typ, ale jako kšiltovky, hlavně modrou, to máte ke všemu, si v létě ráda vezmu. Takže koupila jsem jí i Zuzance a hrozně mě štve, že jsem nekoupila ještě jednu pro Kristýnku. To jsem tam nemohla nechat. Podívejte se, já jsem teda jako potřebovala už docela ponožky a já ponožky hrozně nenakupuju, protože mi to připadá jako hrozná zbytečnost. Jenomže dřív byl takový hit, že každý dostával ponožky vždycky k Vánocům a u nás to prostě v rodině není. A mě to hrozně štve, protože já vždycky říkám, ať mi všichni koupí k těm Vánocům ty ponožky, protože to vždycky potřebujete. A tyhle ponožky jsou s 86, což je ročník mého narození, tak mně se to hrozně líbilo, že mám ponožky s 86. A mimochodem, koupila jsem si ponožky ještě v H&M-ku. A ty jsou takhle se srdíčkama. No nejsou boží. Mně připadají jako hezký takový ty ujetý ponožky. A hlavně ty ponožky stály dost, stály 200. A byly tam troje. Ale tyhle stály taky 200 a bylo jich tam 5, což už jde. Tak a přesouváme se do papírnictví. Byla jsem si v papírnictví koupit úplně obyčejný takovýhle sešit na poznámky, protože mě vždycky někde něco napadne a nechce se mi to psát do mobilu a takhle to je rychlejší. A hrozně se mi líbil, sice tam je jako motýlek, ale já mám rád, mně by se líbilo, kdyby tam byl nějaký ornament kytek nebo něco takového. Ale proč ne? A hlavně ta barvička. No a co teda jako já nosím hodně ráda? Je tato kolekce originál. Nebo mám od toho zrcátku, to jsem vám ukazovala. A teď jsem zjistila, že oni mají, a já už potřebuju nutně do kabelky, novou taštičku. Takže jsem si koupila neoprénovou taštičku za 139 korun. A hrozně se mi líbí, protože já v tomhle designu mám fakt už asi úplně všecko. Ještě mi sem ukáže, mají budík. No, tak ten si asi kupovat nebudu, ale měli tam ještě takhle taštičku. A tam mám, tu už mám taky naprosto zničenou, dokonce jsme ji teďkon s mámou, jsme dělali debordelizaci. A uklízeli jsme věci, které jako už fakt jsou hrozné. A mamka mi tuhle tu vyhodila a já jsem si koupila novou. A já do toho dávám většinou kosmetiku, když někam jedeme. A nebo když potřebuju, tak třeba jídlo někam na cesty, jo. Podle toho, jak co. Takže z toho mám hroznou radost, že je to krásný design. A poslední, co jsem koupila, je takhle malá peněženčička. Ale já tam asi nebudu nosit peníze. Ještě teda úplně přesně nevím co, ale určitě to budu mít v kabelce. A spíš tam budu dávat takové věci jako žvejkačky. Jako ne po jednom, ale v krabičce zase malý. A takový ty věci, které jsou prostě malinký a nechci je mít nikde poválený, poházený všude možně. Takže budou tady. Jupí. A teď, a ono se to dá všechno takhle strčit do toho a máte strašně všechno vyladěný. Úchyl, vím. Tak a předposlední věc, byla jsem v potřebách domácích. A tam u pokladny měli brejle. Za 60 korun. Já jsem jako, jsou plastový, takže by mohli i něco jako vydržet u mě. No, za 60 korun jsem si říkala, že je za 60 korun prostě musím mít. Červený ještě nemám a já nosím furt brýle, každý den jiný, já jsem s tím úplně uchyl. No a poslední věc. Ano, jsem blázen, mám další oubek.
Ale my chodíme, teďkom budeme chodit plavat. Takže jsem se rozhodla, že koupím ještě jednu. A hlavně je tyrkysová. Tyrkysová. Takže mám tyrkysovou oblek další. Nekoupila jsem si k tomu nic, protože mám vnitřek už z té původní. A já nebudu utrácet za další komplet. Takže jsem se rozhodla, že už ji prostě přidám z té druhé. A když budu potřebovat vzít si obě, což se může právě na to plavání stát, tak budu muset dokoupit zatím. Nedokupuju zatím, se s jenom takhle mazlím a budu vyměňovat ke kočárku. Ale mám z toho všeho hroznou radost. Musím šetřit taky. Takže teď dlouho bude video o něčem jiným. Chystám první pomoc, chystám videa s nějakýma typama pro miminka a do porodnice a na mateřský a je toho spoustu. Koukám, že je strašně moc hodin a já musím pro Zuzanku do školky, takže letím, takže to bylo všecko, snad jsem to všechno stihla, snad jsem vám všechno vysvětlila a snad se něco koupíte taky, třeba uděláte si radost a mějte se krásně a zase někdy, pa pa!